Florbalisté Technology Florbal Mladá Boleslav zvládli utkání 6. kola Tip Sport Superligy, i když proti Otrokovicím dlouho doháněli ztrátu, ještě ve třetí třetině prohrávali o 2 branky, nicméně fantastickým závěrem nakonec otočili na 4-3 i díky 4 asistencím Petra Křižanka a pokračují tak ve 100% startu do sezony. Po 6 zápasech mají na svém kontě 18 bodů. Máte za sebou trošku smutné utkání s Mladou Boleslaví, v něm jste dlouho vedli, výborně jste bránili, ale nakonec Boleslav potvrdila roli favorita a otočila ten zápas. Ano, je to přesně tak. Ten zápas mi připomínal zápas, který jsme hráli nedávno ve Zlíně s Bulldog z Brno, kdy jsme taky vlastně celý zápas vedli a dostali jsme góly v posledních 3 minutách. Tohle bylo v podstatě podobné, jo. Byla tam standardka neubráněná, potom poslední gól, střížné střely a špatný blok, jo, prostě bohužel jsme to zase nedotáhli do konce bodového a bohužel odjíždíme zase s prázdnou, i když ten výkon samozřejmě byl podle mého názoru výborný, hráči odvedli maximum, ale bohužel tam ta troška chyběla, no, takže výkon pěkný, ale bodů nula, takže určitě nebudeme spokojení. Vy jste ty první 2 třetiny opravdu výborně bránili, přece jenom v té třetí už bylo znát, že Boleslav ještě víc zesílila ten svůj nápor, měla spoustu střel. Čím to nedocházelo vám také třeba fyzické síly? Je to možné, protože ono, když hrajete celý zápas v podstatě skoro bez balónku a oni diktovali tempo hry, drželi míček, my jsme běhali, takže je to možné, že prostě už potom v těch situacích na tom konci tam pár těch sil chybělo a proto ti hráči třeba ten blok neudělali nebo prostě tu situaci nezahráli líp. V těch prvních třetinách to třeba zahráli líp a ty góly nepadly a teď to prostě vyplynulo tak, že tam ty góly byly. No. Je to možné, ale nemyslím si, že bychom nějak odpadli. Prostě byli jsme docela dlouho pod tlakem a bohužel jsme to nedokázali udržet. I když jsme tam teda dali potom ještě gól z breaku a už jsem si říkal, že bychom to udržet mohli, ale bohužel zase ten konec nám utekl. No. Máte zatím 3 body po 6 kolech, ale na druhou stranu ty papírově slabší soupeře spíše před sebou. Je i tento výkon pro vás takovou motivací ty dál do těch vítězných zápasů? Já doufám, že bude, protože my jsme teď prohráli se Spartou doma 2-8, potom na Tatranu 10-2 a ty výkony prostě nebyly vůbec dobré. Abych se přiznal, tak jsem odjížděl trošku s obavama, jak to bude vypadat, přece jenom je to prostě nejlepší tým v Superlize a odehráli jsme s ním, si myslím, vyrovnaný zápas, samozřejmě, jo. Byli prostě na míčku, ale bylo to podle mě vyrovnané, takže já doufám, že nás to nakopne a že to teďka potvrdíme, máme ve středu Litvínov, který prostě musíme doma porazit. Máte za sebou těžký duel proti Otrokovicím, dlouho jste prohrávali, na srdci bušili jste do vrat, ale nakonec jste asi rádi za to, že jste to zvládli. Jednoznačně jsme rádi za to, že jsme to zvládli, že se nám podařilo uhájit aktuálně porazitelnost. Pro nás to byl strašně těžký zápas. Nám nepomohl ten vstup do utkání, kdy jsme nebyli tak dobře koncentrovaní, měli jsme tam nějaké příležitosti, které jsme neproměnili. Soupeř dokázal potrestat jednu naši chybu a neuvěřitelným způsobem organizovaně dobře bránil. Podpořil to ještě Mihajlovič v bráně fantastickým výkonem a nám se dneska tolik v tom zakončení nedařilo a díky tomu jsme si to udělali výrazně těžší ten zápas. Oni opravdu výborně bránili po ty první 2 třetiny, v té třetí už jste měli hodně šancí. Nabádal jste své svěřence k tomu, aby vydrželi v tom presu, aby pořád tlačili a že to přijde? Jednoznačně, my jsme i do třetí třetiny stáli hru na 2-5, aby jsme šli právě na 10 nejlepších hráčů. Šli jsme do tlaku a snažil jsem se kluky uklidňovat, že to tam musí spadnout. Ten tlak jsme stupňovali a pevně jsem věřil, že ta individuální kvalita naše se projeví. 6 zápasů, 18 bodů, asi musí panovat maximální spokojenost tím vstupem do sezony. Z pohledu zisku bodů určitě, samozřejmě jsme tam měli během sezony nějaké výkony, kde by bylo lepší zvládnout ty zápasy líp. Nicméně důležitý potom bude, co předvedeme teď v těch následujících zápasech, kde nás čeká ten los výrazně těžší než do té doby. Tak jo, děkuji. Díky moc.